Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Vážení diváci, dovolte mi, abych vás opět po týdnu přivítal při vzpomínání na muzikály, které uvedla Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech, a tentokrát se soustředíme na muzikál z roku 2011, na muzikál Pomáda. Opět jsem si pozval sem do studia dva hosty, kteří se mnou pokusí zazpomínat na téměř 9 let staré historky z natáčení a pokusíme se společně sestavit, jak to vlastně celé začalo. Tím prvním hostem je Honza Pleticha, tenkrát hlavní hrdina toho muzikálu Denny. A druhým hostem je Martin Čapek, rovněž jeden z hlavních hrdinů. Ovšem k tomu, co jsi v tom muzikálu konkrétně hrál, se za chviličku ještě dostaneme. Pánové, vítám vás tady a společně přejdeme hned k první otázce, a tudíž k tomu, jak jste se k tomu muzikálu vlastně dostali. My jsme s Markétou Lukášovou zde vzpomínali nedávno na to, jak jsme vyhlásili konkurs, který se konal v Městském kulturním středisku v Klatovech, a na ten konkurs tenkrát dorazilo, mám tady náhodou prezenční listinu, 22 účastníků. Jedním z nich byl i Honza Pleticha, který má zakroužkováno, že by v muzikálu preferoval jaksi být součástí taneční složky, a ukazuje dokonce i na zkušenosti v oboru, protože má ty zkušenosti v souboru písní a tanců Šumava. Ovšem, když se pohledne konkrétně do prezenční listiny, tak mi tady trochu chybíš. Jak to teda tenkrát bylo? Ty jsi podal přihlášku a už jsi nepřišel, nebo? Docela mě udivuje, že přihlášku si našel, protože já si teda vzpomínám, že to bylo celé jinak. Evidentně si to teda nepamatuješ ani ty, protože k mé účasti v muzikálu došlo tak, že jsme spolu popíjeli v jednom restauračním zařízení. Ty jsi mě oslovil, zda bych se nechtěl účastnit tohoto projektu. Já jsem oponoval, že není úplně dobrým nápadem, abych se zúčastnil. Načež na to vystala ta osudná věta, ty na to nemáš, tak jsme přišli k tomu, že se vsadíme. A tak vlastně vznikla moje účast u muzikálu. Marně přemýšlím, co bylo předmětem sázky a kdo ji vlastně vyhrál. Pravděpodobně ty. A můžeme jenom doplnit, že tuto sázku jsme rozebírali do časných ranních hodin a z původně účasti, řekněme, někde vzadu a někde takzvané křoví, se z tebe stala hlavní postava. Nazdar, brouku! Já si vzpomínám, že jsme společně nacvičovali tu hudební složku u klavíru a vždycky se na té zkoušce vyskytla, řekněme, lahvinka něčeho dobrého, a vážení diváci, velmi často jsme tu zkoušku vůbec nedokončili a šli jsme sice posilněni, nicméně ne uměleckým zážitkem domů. Takhle zhruba probíhal nácvik s hlavním hrdinou a nyní se soustředím na hrdinu číslo 2, tím je Martin Čapek. Martine, jak ty jsi se k tomu muzikálu dostal? No, já bych s tou dvojkou si moc nefandil, myslím, že nás tam bylo asi 7, takže já jsem musel mít číslo 8, bych řekl. Ale dostal jsem se k tomu tak, že jsem s Markétou dlouhodobě předtím spolupracoval. My jsme spolu možná 6 let, možná 7 tancovali a tím pádem jsem se dostal do užšího výběru, dá se říct, protekcí, což už můžu říct, protože ten zbytek se toho zúčastnil taky a ještě nám možná 3 nebo 4 chyběly.
Přihlásili jsme se všichni, pochopitelně, chtěli jsme na tom dělat, ne všichni jsme svého cíle dosáhli, protože někteří museli v průběhu odstoupit, protože jasně se ukázalo, že na to nemají. Ale my všichni ostatní, co jsme tam zůstali, tak jsme byli rádi, protože člověk, když si to vybaví, tak ví, že byl prostě dobrý. To je skromnost. Tak, tady se teď nadechneme, řekneme si to dál. Já možná dodám, že skromnost je základním jako parametrem dobrýho herce a tanečníka. Tak jsem koupil nějaký popcorn, povídám. Hele, zajdem na pláž, tyjo, horký letní večer, chápete, ne? Myslím, Sany, že jsi pozvala, stejně nepřišla. Já to nechápu, já to nechápu. Pojďme si, že nepřišla. Nebo si ji neoslnil. Je vidět, že skromnost a taková, řekněme, ukázněnost, sebeukázněnost je základem každé umělecké profese, tedy i tanečníka a herce v jednom. Samozřejmě k tomu tvému, jak se jmenovala ta postava konkrétně? Tak byl to chlapec, za co jsem byl rád, to se mi ne vždycky podařilo, ale jeho jméno už si nevybavím. K tomu tvému chlapci samozřejmě i ta, řekněme, jistá nabubřelost patřila v rámci té pomády. A já si jenom vzpomínám, že ty jsi samozřejmě byl profesionál každým jaksi kouskem svého těla. My jsme ten muzikál reprízovali, tuším, někde v Nýrsku a tobě se stalo předtím nějaká nehoda, možná si taky měl určitou uměleckou zkoušku někde a ty si hrál vlastně po tomto představení tu reprízu se sádrou na noze. No, byla to banální situace, šel jsem přes přechod, zrovna teď se mi to vybavilo, v Klatovech jsem šel přes přechod pro chodce a natrhl jsem si achillovou šlachu. A díky jak tomu jsem měl fixaci na noze a musel jsem si píchat do břicha injekce proti srážlivosti krve. Takže před představením v Nýrsku to vypadalo tak, že holky se převlíkaly v šatně a já jsem si píchal injekci, abych to vůbec ustál. Ale musím říct, že i s tou nohou, i s takovým zraněním se to dá, jestliže člověka ten tým podpoří. A ta choreografie se musela upravit, ale byl jsem tam, za což jsem vděčný. Člověk jako může říct, že kdyby byl na místě Markéty, tak se vyřadím. Ale možná bych se vyřadil už před tou premiérou, ale ani z toho Nýrska prostě jsem neodešel. Dokončil jsem to, dohrál jsem to i do konce. Samozřejmě ta úvaha o tom sebevědomí je dnes nadsázkou, myslíme to samozřejmě lehce nadneseně. Ovšem, jak kdo, samozřejmě někdo je lepší a někdo je ještě lepší, ale Honzo, jak jsi na tom byl ty se sebevědomím, protože přece jenom do té doby si nikde nevystupoval až na tu Šumavu, kterou máme v tom dotazníku. Jak jsi se vyrovnával s tou trémou, nebo díváš se dneska rád na ten záznam, chválíš se, ano, tady jsem byl dobrý? Já teda oproti Martinovi mám úplně jiné pocity a jiné zkušenosti. Před natáčením jsme se bavili, že úplně 10 let od té pomády a já jsem tak zazpomínal a zjistil jsem, že jsem za těch 10 let nenašel kouska odvahy se na to DVDčko, na to představení podívat. Ne, asi se na sebe nemůžu dívat. Ono, samozřejmě, člověk, když hraje v tom divadle, nebo tady konkrétně v té družbě v Klatovech, tak mu k té hezké atmosféře pomáhají diváci. Když to představit si, že člověk sedí doma sám a jak si bojí se s každou další minutou, co na tom záznamu je, tak to může být určitý handicap. Ovšem, když jsme se dostali k těm divákům, Martine, jak vzpomínáš na ty hezké okamžiky na tom divadle nebo na ty reakce diváků, protože samozřejmě divadlo nebo muzikál bez diváků, to je nic. Ty diváci jsou nedílnou součástí toho představení. Mě ta reakce překvapila. Já jsem tam měl v jevišti vlastně mý nejbližší, moji matku a budoucí manželku. A jak musím říct, jakože byly dvě reprízy a oni viděli obě dvě za sebou. Jo.
sice tvrdili, že je to proto, že jim nejede vlak, jo, ale myslím si, že i kdyby jim jel, tak by tam zůstali. Takže ty divácký reakce a to nadšení v těch očích, když člověk prostě odehraje a teď si říká, jaký to bylo, a vidí, že ty oči září a nejsou to jedny, jsou to dvoje, troje třeba, v tom případě víc určitě, tak je to prostě skvělý. Proto se to dělalo, protože člověk cítil, že ty lidi to berou. Samozřejmě ten první muzikál, když byla Mamma Mia, to byl opravdu pokus. To jsme nevěděli, co to udělá. Pak jsme zjistili, že se to lidem líbí, že na to lidé chodí. Na ty první dva muzikály jsme si ještě dokonce zvládli prodávat lístky sami. My jsme hledali v archivu a zjistili jsme, že máme plánky sálu s odškrtanými volnými místy. Ten druhý muzikál ale už byla taková jaksi krok známým směrem. Už jsme tušili, mohlo by se to líbit, bude se to líbit, proto jsme si vlastně troufli vyhlásit ten konkurs, pozvat lidi a říkali jsme si, že to bude celé taková hezká společenská událost, no a samozřejmě dnes vidíme, že se to povedlo, že se to líbilo a s láskou vzpomínáme na ty chvilky, jednak při nácviku a jednak při tom samotném provedení, protože ten sál jaksi plný diváků je skutečně k nezaplacení. No, kdybychom se za to styděli, tak se tu nesejdeme, že jo. By tu byly prázdný křesla, ale jako já za sebe jak můžu říct, že jsem rád, že jsem to dělal, protože i za těch 10 let je to koukatelný. Už tehdy jsem hodnotil, že se to lidem muselo líbit. Půl litry, ani židé na pódium nelítali. Jo, jo, jo. Kromě teda tý jedný historky, ale to snad ani nebude. Já bych to ale řekl. Já bych to řekl. Sice dohromady není o čem vyprávět, ale Martine, zkus to. No, v souboru vznikla taková nepsaná dohoda, že prostě nejlepší je bubeník a toho se holky držely. A ve chvíli, kdy se končilo, přišel aplaus, tak aby on z toho taky něco měl, tak mu zezadu ze souboru přilítlo několik kalhotek. Nevím, kde holky vzali, teda asi to nosej, ale jako prostě na tom bubnu je to vidět. A obzvlášť, když se vybere nějaká pěkná barva, že jo, ty červený, fialový, černý, tak to člověk nepřehlídne. No. A jako naklonit si bubeníka vždycky udělá, když je člověk trošičku od fochu, tak udělá dobře, protože on když má jít, tak mu do toho víc práskne a prostě nezapomene. Holky to umí, no. Kult bubeníka. Jo. To se radu zabije, no. Mě by třeba zajímalo, protože jedinej ze souboru seš vlastně ty, kdo to viděl jako z pohledu toho diváka. Všichni ostatní tak se tváří někam do prázdního prostoru a neví, ale ty to vidíš. Ty to vidíš, viděl jsi, jak kdo to hraje, viděl jsi, jak kdo tancuje. Jaký to pro tebe jak bylo? To si všichni myslí, že já jako dirigent, který jediný jaksi hledí směrem divákům, z toho něco mám, ale já v ten okamžik vždycky mám noty a vedle scénář. Ve scénáři je sice text, který je ve scénáři, ale na divadle to bývá úplně jinak. Přeskakují se odstavce, přeskakují se lidi i celé scény. Takže já celou dobu během toho muzikálu nedělám nic jiného, než že sleduji text, jestli už přišlo ono klíčové slovo, jestli už můžeme spustit hudbu. Občas se stane, že ji třeba spustíme a zjistíme, že to herci celé jak si udělali jinak, takže ji třeba hrajeme znovu, nebo tak. To znamená, já vlastně si to z pozici diváka vůbec, ale vůbec neužívám, protože neustále trnu, kde co kdo vyvede a kde co kdo změní a jak to budeme potom případně hasit. Stává se to pokaždé a jako samozřejmě to je to kouzlo toho divadla. Všechno je naživo, všechno se může pokazit, anebo také vylepšit. Rozhodně má důvod jít na předpremiéru, pak na premiéru a pak třeba i na tu derniéru, protože po každý člověk vidí něco jiného. Ano, zvlášť proto, když třeba po premiéře hlavní hrdinové navštíví příslušné restaurační zařízení, ve kterém slaví svůj úspěch a ve kterém zapíjí to, co se povedlo, i to, co se nepovedlo. No a druhý den ráno máte další představení a teď stáváte v 7 hodin a říkáte si, já vlastně musím jako Denny opět zazářit, ale třeba se vám ani trochu nechce a to představení je opět zase jiné. Vzpomínáte ještě závěrem, se zeptám na nějaký takový, na nějakou jednu jedinou věc, která vás na tom divadle překvapila třeba. Něco se změnilo, něco nesedlo, nebo naopak něco se vylepšilo. Napadá vás něco takového? Mně osobně, co tělo snese, jako člověka opravdu, jak jsi říkal,
prostě po dvou představeních, tak druhý den bolí úplně všechno. A vypadá to, že by mohl stát a běhat, ale je to jenom ten adrenalin z toho předešlého dne. Není to tak, jako že by to tělo chtělo, ale prostě poručíte mu a ono jde. Ale nedá se to nějak dělat tak, že by třetí den a čtvrtý den a pátý den. Prostě někdy je ten jako limit a tam se s tím musí člověk naučit pracovat. A určitě, když by to člověk takhle udělal, tak třeba toho pátýho dne se nemůže dožít. Jako, tak je to vyčerpávající. Mě jako amatéra překvapilo, kolik času schlám snad ta příprava. Mm. Představení trvá hodinu a půl a příprava zabere rok. To mě do té doby jako amatéra nikdy nenapadlo. Pravda je, že i, a to už jsem tady říkal, generálka na hodinové představení trvá třeba 4, 5, 6 hodin. Někdy se to nepovede a prostě trvá to do noci. A protože to je generálka, je to zkouška poslední, tak není možný z ní že oslevit a je třeba to nějak dodělat. Takže i tyhle ty věci jsou jaksi úplně nový. My jsme dnes sem do studia nemohli pozvat tvoji kolegyni Honzo, Sandy, neboli dnes Veroniku, dříve Řezničkovou, dnes si nejsem jistý, protože nepochybně se provdala. Veronika má dnes malé dítě a proto sem k nám nemohla přijet, navíc bydlí nedaleko od Prahy. Ovšem, my se s ní za malou chvíli pokusíme spojit. Zdali to vyšlo, to milí diváci zanedlouho posoudíte. Ovšem, dříve než se přesuneme k monitoru, k počítači a pokusíme se uskutečnit ten vzdálený hovor, tak bych vám dvěma rád poděkoval. Jednak za to, že jste přišli a jednak za to, že jste před těmi necelými 10 lety do toho s námi šli, protože, jak říkal Martin, je na co vzpomínat a když se na ty záznamy dnes člověk podívá, tak se úplně stydět nemusí samozřejmě. Bylo to, myslím si, pěkné. Ještě jednou děkuji, Martin Čapek, Honza Pleticha a muzikál Pomáda. Vážení diváci, my jsme se nyní společně s kamerou přesunuli zde k monitoru a k počítači, na kterém máme vzácného hosta. Jedná se o Veroniku dříve Řezníčkovou. Nyní, Veronko, prosím tě, jakže se to jmenuješ a srdečně tě tady vítám. Teď jsem Patáková. Ano. Provdaná Patáková. Provdaná Patáková. Ovšem, diváci z Klatov si tě samozřejmě pamatují jako Sandy z muzikálu Pomáda. Jak jsi se vlastně k té roli té Sandy dostala, nebo přišla jsi vůbec, tenkrát byl vyhlášený konkurs, přišla jsi na konkurs, anebo jsi to měla rovnou dáno, že budeš Sandy? Já si myslím, že jsem to měla trošku dáno, protože já už jsem účinkovala v muzikálu Mamma Mia, takže to byl můj druhý muzikál, ta Pomáda. A samozřejmě dostala jsem se k tomu asi víceméně přes základní uměleckou školu, kde jsem chodila na zpěv, na výtvarku, na všechno možný, takže asi přesto si myslím, že mě právě asi ty a Markéta Lukášová objevili. Vzpomeneš si na něco zajímavého i po těch 9 letech od toho uvedení té Pomády? No, já si hlavně vzpomínám na to, že to bylo strašně náročné pro mě v tu dobu, protože já už jsem vlastně studovala v Praze vysokou školu a vlastně druhou v Olomouci, takže já jsem ještě přejížděla, to si pamatuju, takže to byly takový nedělní nácviky do večera a pak honem do Prahy, protože v pondělí škola. Já si myslím, že ten muzikál to byla strašně bezvadná parta lidí, opravdu od těch lidí, co byl sbor, co byla choreografie, prostě po dramatický stránce, bylo to hrozně fajn parta lidí. Hrozně ráda na to vzpomínám. Co mi to dalo do života, určitě i to, že se líp peru s tou trémou, protože v tu chvíli, když se to spustí, tak to nejde zastavit a prostě s tou trémou se ten člověk musí v tu chvíli okamžitě poprat. A to je taky hrozně dobrá škola a určitě tohle mi pomohlo, protože v tu chvíli dostaneš otázku a musíš odpovědět stejně, jako je to tady. A nemůžeš se na nic připravit, takže i tady vlastně žádná tréma není na místě, musí se s tím bojovat a i tohle z toho určitě ten muzikál mi s tím pomohla, dal mi tyhle ty zkušenosti do života. Veronko, my ti děkujeme za to, že jsi si udělala čas tady s námi prohovořit pár nostalgických minut, protože samozřejmě veškeré ty vzpomínky, a to nejenom na Pomádu, ale na všechny muzikály přináší, že jo, ty vzpomínky na to, co jsme při těch muzikálech zažili, přináší vzpomínky na tolik práce, kolik ty muzikály stály a zároveň ale tolik krásných reakcí, které nám publikum a lidé okolo
dávali a samozřejmě, jak říkáš, ta parta skutečně ta je k nezaplacení. Moc krát ti děkuju za nás, za všechny, měj se hezky a někdy třeba při dalším muzikále na shledanou. Ahoj. Já taky moc děkuju. Ahoj. Bude to takhle nějak? Bude. Teď se to sestřihá tak na 5 sekund, ne? Tak, bude z toho 5 sekund. A jde to. Ono to vždycky se to prostříhne, že jo? Vyjde, ona nás celou dobu nekouká. Dali jsme to. Hele, dali jsme to. Hele, dík, tyjo. Dík. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeje hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.